tam na trati. Tak, a na trati se vydá Adam Zapletal ze Zlínského kraje. Konkrétně SDH Sobělice. Letos v Jeznu byl 11. na TFA v Velkých Karlovicích a 10. v Lubině Drnholci. V roce 2016 byl 7. ve Velkých Karlovicích na TFA Sukenická, 15. v Jasence, 16. ve Velkých Karlovicích v Červenci a ve Viganticích, 17. v Jarčové, 18. v Růžce, 24. na Studentském železném hasiči v Ostravě. Adam Zapletal, SDH Sobolice, Zlínský kraj. 2, 1, pojďme, pojďme. Pojď, daj sotku! Ondro! Pojď, pojď, ale makej! Pojď, drž to! Pojď, drž to! Pojď, makej! Pojď, střídej, pojď, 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 ještě! Maminka pomůže. To se to nás dovolilo. Pojď, ještě dva, dělej! Jestli žádný Bčko, pojď! Štěrnou! Duchy, pojď! Pojď, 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 pojď! Pojď! Pojď, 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 pojď! Lup, lup, pojď! Raskot! Tak, výkon